Jsme v Palkovicích, 5 km od Frýdku Místku. Je tady škola, školka, obchody, kompletní infrastruktura pro pohodový život. A taky jeden rodinný dům, který se nachází přímo v centru a hledá nového majitele. Stejně jako my. Dům je přímo za mnou, pojďte se na ní podívat. Jedná se o dostatečně velký dvoupodlažní dům, který může sloužit k bydlení, ale také k podnikání. Bude potřebovat ještě šikovné ruce k dokončení, ale to vám vynahradí svým umístěním, soukromým na pozemku a dostatkem nabízeného místa. Ve spodní části domu jsou dvě jednotky, každá s možností vlastního vstupu. Jedna s dispozicí 3KK, která prošla rekonstrukcemi od podlah, elektroinstalací s připojením na nízký tarif a rozdělením pro každou část domu zvlášť. Dále jsou zde dva plynové kotle, které se starají o vytápění s možností otopů kotlem na tuhá paliva. V domě jsou zachované v některých částech klenby a dá se zde i hned bydlet. Díky rozdělení je tu dostatek místa pro každého. Obývací pokoj je díky svému spojení s kuchyní vzdušný. Pokoje jsou dále samostatně neprůchozí. WC je zvlášť a koupelna nabídne jak sprchu, tak vanu. Je zde prostor pro schodiště do podkroví a komora, která není využitá jako prádelna, která může propojit vstup do druhé jednotky, do které se také dostanete přes samostatný vstup a dispozičně vám nabídne 1+1 s vlastním sociálním zázemím. Pro podnikavé to může být třeba kancelář nebo bydlení pro rodiče. Podkroví je připravený prostor k dokončení podle vašich představ. Udělal se zde nový krov, střecha se střešními okny a přístup je zajištěn z prostoru schodiště z bytu 3KK. A místa je tu opravdu dostatek. Zaujal vás tento dům? Jestli ano, zavolejte mi, doplním vám i požadované informace a rád vám dům ukážu. Do té doby se mějte hezky, zdraví vás Michal Lesňák ze společnosti Flexi Reality.